Tak dobré odpoledne. Já vás vítám na svém workshopu, který je věnovaný vyhledávání. Jmenuji se Honza Bednář, jsem z Google, už asi víte z předchozí sessionu. A ten svůj workshop jsem nazval Na co nesmíte zapomenout ve vyhledávání, protože žádný nějaký lepší jméno mě nenapadlo. Ale ten můj cíl, nebo to, co se budu snažit, je dát pár typů nebo věcí, o kterých třeba poslední dobou přemýšlíme, které si myslíme, že jsou důležitý pro to, aby ty kampaně, aby ta reklama ve vyhledávání vám fungovala dobře a fungovala efektivně. Nedělám si iluze, že všechno to, co budu říkat, bude pro vás všechny nový. Myslím si, že spoustu věcí z toho budete už každý něco jiného znát, ale doufám, že třeba každý se dozvíte aspoň jednu nějakou novou zajímavou věc nebo něco, co vás doteď nenapadlo, a pokud to se podaří, tak budu rád a budu spokojený. Tak a rovnou můžeme jít na to. Taková první otázka, kterou jsem chtěl začít v tom přemýšlení nad vyhledávání, je vlastně zjistit, co se vůbec děje v mých kampaních. Případně potom, jaký mají potenciál a tak podobně. A proto, co se děje ve vašich kampaních ve vyhledávání, je hrozně zajímavý report, který se jmenuje Přehled vyhledávacích dotazů. A ten přehled vyhledávacích dotazů můžu se zeptat, abych to trošku zinteraktivněl, ale kdo z vás ho používá často? Úplně všichni, no výborně. takže to představení toho, jak ten report vypadá, vemu rychleji. Ale v zásadě jde o to, že vy zjistíte, na jaké vyhledávané, na jaké dotazy, které uživatelé zadávají, se ta vaše reklama zobrazuje. To znamená ne nějaká klíčová slova, ale jaké reálné dotazy. S tím, že tenhle report si můžete udělat jak na úrovni účtu, kampaně, sestavy, tak dokonce i na úrovni konkrétního klíčového slova. To znamená, když já mám klíčové slovo nějaký ve volné shodě, tak si můžu zjistit, které dotazy vlastně spouští reklamu na tohle klíčové slovo. A co je tady ještě v tom reportu zajímavý, je ta shoda. A ne vždycky všichni vědí, co to přesně znamená. To v podstatě znamená, jak moc se ten vyhledávaný dotaz shoduje s tím klíčovým slovem, který já mám zadaný přímo v té sestavě. Znamená, pokud je tam exakt, tak to znamená, že mám přesně to samé slovo i v kampani. Pokud je tam frázová shoda, tak to znamená, že to znáte, že to je obsažení v tom klíčovém slově. A pokud je to volná, tak to znamená, že ta reklama byla spuštěná přes volnou shodu. Nevím, jestli jste to už zaznamenali, ale vlastně jsme spustili vylepšený způsob schod, konkrétně frázové a přesné schody, která teď funguje už i na dotazy, které obsahují překlepy, zkratky, případně jsou bez diakritiky a podobně. To je teď vlastně relativně vyhledávání nové. A to tady v tom reportu taky uvidíte, to znamená ve chvíli, kdy to bude přes tu vylepšenou skoru, tak teď si nejsem přesně jistý, jak se to jmenuje, tak to tam bude natáčené. Dobře, takže takhle vypadá ten report a teďko co všechno já s tím můžu udělat a jakým způsobem z toho můžu, nebo na to můžu založit nějaké své rozhodnutí, co udělat se svýma kampaněmi a podobně. A v podstatě můžu na základě tohoto reportu se vydat dvěma směry. Jeden směr je snažit se rozšířit nějak svoje kampaně, získat víc kliků, víc trafiku, víc návštěvníků. A druhý cíl, ke kterému může pomoct, je, že můžu ty své kampaně nějak optimalizovat. To rozšíření je poměrně jednoduché, je to jasné. Já zjistím, vlastně díky tomu reportu zjistím, jaké dotazy vlastně lidé dávají a vyhledávají. Což bez toho úplně přesně nevím, protože můžu si něco myslet, něco mi třeba řeknou i nějaký názory, nějaký nástroje, ale ve skutečnosti to, co lidi hledají, se pořád hrozně mění. To znamená, nikdy to není tak, že prostě už v té kampani v tom vyhledávání mám všechny slova a už žádný další nemůžu přidat. To, že já potom tyhle ty slova můžu do té kampaně přidat, tak mi pomůže v tom, že uvidím přesně, jak fungují, co mi přináší. Protože když se mi to zobrazuje na ty dotazy přes volnou schodu, tak já ty kliky získávám pořád, ale spousta věcí se mi schová pod tu volnou schodu a já vlastně nevím úplně přesně dobře,
co mi funguje, co mi nefunguje, může se pod to schovat prostě věci, které fungují dobře a věci, které fungují špatně. Můžu se pod to schovat i třeba hodně různých věcí. To znamená, když já si ty vyhledávané dotazy přidám, tak zaprvé líp uvidím, jak mi co funguje, a taky můžu tu reklamu udělat relevantnější. Můžu prostě zjistit, že třeba někde na volnou schodu se mi je tam nějaký dotaz, který vlastně bych jako klíčový slovo dal do nějaký jiný sestavy, nebo použil bych tam trošku nějaký jiný inzerát. Znamená, je to ideální v tom, že můžu tu svoji reklamu potom udělat i relevantnější. Co je docela častý způsob, jak s tím inzerenti pracují, že opravdu mají tu volnou, že používají tu volnou schodu na zjišťování, co lidi hledají, a pravidelně se dívají do těch reportů a potom ty vyhledávané dotazy, pokud mají dostatečný objem hledání, tak třeba přidávají do zvláštních sestav, aby to bylo co nejrelevantnější, aby viděli co nejlepší výsledky. Takový, říkal jsem si, protože samozřejmě volná schoda je taky důležitá a měli bychom v těch kampaních mít, znamená, jak si nasadit nějaký měřítko, jestli si jako tam mám dost těch dotazů, nebo jestli málo a tak podobně. Takže jsem zkusil tak odhadnout, že podle tak nějaké zkušenosti a podle mého názoru zhruba, když máte 20% kliků ze slov ve volné schodě, tak to je tak jako tak v pořádku. Když je to třeba něco víc, tak už byste se tím měli možná začít zabývat a dívat se, co vlastně jako, jaký hledání jsou u toho volnou schodu schovaný, jestli byste to nemohli přidat do kampaně. To je rozšíření, zvýšení relevance a poslední věc je optimalizace těch kampaní na základě vyhledávaných dotazů. A tam v podstatě může nastat několik situací. A úplně nejlíp se to ukazuje na tom, když já se podívám na vyhledávané dotazy konkrétního slova, nějakého obecního, který třeba sbírá nějaký konverze, ale ta cena za konverzi je vysoká. A teď, kdybych se na to podíval jenom na první pohled, bych si řekl, jako to je fajn, že tam jsou konverze, ale je to moc vysoký, tak to slovo asi vypnu, nebo třeba hodně snížím cenu za klik. Ale když se podívám do těch vyhledávaných dotazů, tak můžu zjistit například scéna číslo 1. Mám tam spoustu vyhledávaných dotazů, které každý sbírá nějakou konverzi a fungují docela dobře. A pak je tam nějaký slovo, nějaký dotaz, který sbírá hodně kliků a nezbírá žádnou konverzi. A tím pádem vlastně mi to posouvá čísla celého toho slova ve volném schodě někam jinam. Jednoduché řešení, zjistil jsem to, identifikoval jsem problém, je to skvělý, tenhle vyhledávaný dotaz prostě vyloučím. A dál si tam můžu nechat to slovo ve volné schodě a najednou zjistím, že mi třeba to funguje dobře. Scénář číslo 2 můžu naopak zjistit, že se mi tam zobrazuje spousta dotazů, které sbírají kliky, každý třeba nějaký, a dohromady z toho nejsou žádné konverze, ale pak tam objevím třeba jedno nebo dva nebo tři dotazy, které v té volné schodě fungují a kde vlastně ta cena za konverzi je super a o který bych nechtěl přijít. Tak pak si zase můžu tyhle ty dotazy vzít, dát si je zvláštní na nějaký sestavy a rozhodnout se, co udělám s tím klíčovým slovem ve volné schodě, jestli třeba snížím bit, nebo jestli ho třeba úplně vypnu. Ale každopádně jsem nějakým způsobem identifikoval, nebo dá se říct, že jsem nebyl, jak se to říká, s tím dítětem a vaničkou. Jirko, jestli říkáš, že mi budeš pomáhat. Dítě z vaničku. Tak, mám to takhle víc témat po sobě a chtěl jsem vás poprosit, jestli vlastně ke každému tématu potom, kdyby vás něco napadlo, nebo chtěli jste se na něco zeptat, případně říct nějakou svou zkušenost, tak jestli byste klidně do toho vstoupili, nebo řekli, nebo se zeptali už během toho, protože na konci už se třeba nebudeme úplně tak dobře pamatovat, co bylo jako první. To znamená, tohleto jako bylo první, ten report vyhledávaných dotazů, máte k tomu třeba někdo nějaký dotaz? Používáte je takhle? Jo. Nechystá se nám budou, aby v tom přehledu dotazů byly vidět i ty, které nevedou ke klikům? To by bylo super, no. Ale o tom, ale o tom nic nevím. Nevím o tom, že by se to chystalo. Myslím si, že je to v podstatě asi z nějakého důvodu kapacity, že? Protože jako tím pádem prostě ten objem dat mnohem víc narostl, na který bychom se v těch účtech dívali, to znamená zatím je to tak, což je dobrá připomínka, možná bych to měl říct, řekl jsem to, v tomhle reportu vidíte jenom dotazy, na které se vám ta reklama zobrazila a aspoň někdo na tu vaši reklamu kliknul, aspoň jednou, to znamená, pokud jsou tam nějaký dotazy,
na které se ta reklama jenom zobrazuje a nikdo na to neklikne, tak, tak tyhle dotazy tam neuvidíte. Vylepšená zhoda, teraz čo sa zavádza, bude na slovenčinu, češtinu fungovať, alebo... Je to ve všech jazycích, no, je to úplne. Je na skloňovanie to funguje? No, ja si myslím, že jo. Ale přiznám se, že jako jsem takhle přesně se na to neptal, protože jakoby nějaký ty informace, které jsme k tomu dostali, jsou globální, a, ale podle mě jo, ano, ano, skloňování. Skloňování, zkratky nebo různý překlepy, diakritika, jednotný množný číslo. Tak. Jo, ne, ty jenom. Jiné dotazy. A co se dá dělat, když zjistím, že tuhle kolonce je třeba velký množství prokliků? Co mi to říká, jak s tím pracuju? Jo. Vlastně si myslím, že to je to taky většinou, že jakoby hodně velký počet těch kliků je v této kolonce. A znamená to, že to jsou prostě slova, kde je tam hodně kliků, spíš hodně zobrazení, si myslím. Můžu nastavit obě situace. Jo. Nemůžeme s tím dělat nic, no. Prostě jako nějakým, ale docela mě to překvapuje, protože často jsou tam třeba i slova, kde se zobrazí, že tam byl jeden klik. Takže nevidím důvod, proč by se neměly všechny slova, na které se klikne, tam zobrazit. Ale nemůžeme s tím dělat nic, no. Prostě to znamená, že ty slova, které tam nevidíme, všechny ostatní jsou schované v té poslední kolonce. Myslím, že ne. Myslím, že se z toho nedá odvozovat nic. Bohužel, nic mě nenapadá, jak vypadá. Díky. Tak jsem zpět potom pri té nové rozšířené zhodě. Bude muset stále zadávat ty preklepy množné čísla? Právě nebudete muset. Samozřejmě, ale jako dál můžete, pokud s tím chcete pracovat. A určitě v některých případech se to vyplatí, protože jsou klíčové slova, které z nějakých záhadných důvodů fungují úplně jinak s diakritikou a bez diakritiky a podobně. Ale jinak je to v podstatě ulehčení pro ty inzerenty, kteří se tím zabývat nechtějí, nebo by je to nenapadlo, tak v tuhle chvíli to zafunguje i pro takovýhle případy, které jsou vlastně stejně relevantní. Zelená tuška, volný zhodě, reaguje to jako na slovo zelená a na slovo tuškovat. Jaký to máte ve volný? Řekněme v obsahu reklamě. No, když uvedu volnou zhodu, zelená tuška. V obsahu nebo ve vyhledávání? No, jako v kontextové síti. Kontextové síti. Tak kontextová síť není úplně to téma tady tohohle workshopu, ale ano, mělo by to reagovat na obojí, pokud to nějakým způsobem bude dávat smysl. Takže no? Když jsou lépe cíli, to je to špatně. Když to řeknu takhle. Mohli bychom se o tom bavit, ale zase bychom tím pádem nestihli spoustu jiných věcí, které se týkají vyhledávání, takže se omlouvám. Já bych měla ještě k tomu předtím, setkala jsem se s tím, že právě to, co vidím v těch hledacích dotazech, jako by toho vidím méně, než když ty vyjedu klasický SQL-ko v těch reportech. Že právě většinu těch věcí, které potom vidím v takových těch možných kolonce jako ostatní hledací dotazy, tak hodně z nich vidím potom tam. Super tip. Je to možný, že když si ten report stáhnete do CSVčka, tak tam možná těch datů vidíte víc. Dobře, tak já přejdu dál, nejsou žádný dotazy k tomuhle tomu. Co se děje v mých kampaních a jak moc využívám vlastně jejich potenciál, případně jaký potenciál mají. Skvělá metrika, na kterou se dívám pokaždý, když se dívám do nového úřadu a chci zjistit, co se v něm děje, je takzvaný podíl zobrazení, anglický impression share. Znova si dáme takový svůj průzkum, kdo z vás všechno s tím nějak pracujete, nebo víte, o co jde a díváte se na to. No, tak pořád je vás hodně, ale už je vás trošku méně než u toho předtím.
A v podstatě tahle metrika mi říká, konkrétně ve vyhledávání, pro ty klíčové slova, které mám ve své kampani, ze všech možných zobrazení, na kterých jsem se mohl zobrazit, v kolika procentech jsem se zobrazil. To znamená, pokud, a zase je to, ten impression share funguje, ten report funguje na úrovni kampaně a na úrovni sestavy. Já teda zjistím, jakoby, řekněme, když mám v kampani nějaká klíčová slova, která považuji za relevantní, tak bych se chtěl zobrazit vždycky. A pokud se nezobrazím vždycky, tak mi to řekne, tak mi to říká ten report. Znamená, pokud mám třeba impression share 50%, tak to znamená, že v polovině případů, kdy někdo hledá něco, co by mohlo spustit moje klíčové slovo, se zobrazím a v polovině případů se nezobrazím. Přičemž to je ta metrika impression share, pak je tam ještě další metrika, která se jmenuje exact impression share. A to znamená, že se berou v potaz jenom klíčové slova přesně v té podobě, jak je mám zadaný v sestavě. To znamená, kdybyste si představili teoretickou situaci, že všechny vaše klíčové slova jsou v přesné shodě, tak jak by potom vypadal impression share? Většinou typicky a logicky impression share nebo podíl zobrazení v té přesné shodě je vyšší než ten podíl zobrazení obecně, protože na ty volné schody ten potenciál těch zobrazení tam je větší a ne vždycky se ta reklama zobrazuje. A potom, když mám nějaký nižší impression share než 100%, což je většinou, tak se můžu podívat, kvůli čemu ten impression share ztrácím. A může to být, v podstatě jsou to dvě možnosti, buď to je to kvůli rozpočtu, to znamená, mám nějakým způsobem omezený rozpočet, ten se mi během nevyčerpá, nebo třeba nevyčerpá, protože se AdWords snaží to zobrazovat průběžně, ale nezobrazí to pokaždý, protože ten rozpočet mám nízký, a to znamená, přicházím o nějaký impresi kvůli tomu, že nemám dostatečný rozpočet. A druhá možnost, proč můžu ztratit imprese, je AdRank, to znamená, ta moje reklama se ne vždycky prostě dostane tak vysoko v tom pořadí, aby byla zobrazená. Jo. Co se s tím konkrétně dá dělat? A jak vůbec s tou metrikou impression share pracovat? To důležité nebo to zajímavé na tom je, že je dobrý na to myslet při vlastně nějaký struktuře kampaně a vůbec při tom, jak abych si rozmyslel, jaké ty konkrétní kampaně nebo sestavy mají cíl. Protože pokud mám nějaký hodně důležitý, řekněme, jsou nějaký klíčové slova nebo třeba sestavy, třeba kampaně, které jsou pro mě hodně důležitý. Typicky třeba to může být klíčové slova, které jsou můj brand a chci na svůj brand být vždycky vidět. Nebo to můžou být klíčové slova, které jsou hodně důležitý pro ten můj konkrétní obor, kde nabízím nějaké služby nebo produkty. A chci, aby prostě na tyhle ty obecní slova byly vždycky vidět, protože to je prostě důležitý. A potom je dobrý tyhle slova si dát do zvláštní sestavy nebo případně do zvláštní kampaně, abych opravdu mohl kontrolovat, jestli ten můj podíl zobrazení je dostatečně vysoký, tak jak bych čekal třeba z těch 90%, nebo jestli mi někde uniká nějaká příležitost. Co se týká ztracených impresí kvůli rozpočtu, tak tam samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale to, co bych doporučoval, je, že v této metrice byste měli mít vždycky 0%. Proč? V podstatě buď to mám v té kampani, pokud mám v té kampani slova, které jsou pro mě důležitý, tak potom chci, abych se na ně zobrazoval pořád a nejenom prostě třeba v 50% nebo 60%. Co se týče těch ztracených impresí kvůli ranku, tak to samozřejmě vždycky se mi nemusí podařit dosáhnout toho, že tahle metrika bude u mě nízká, že to hodně závisí i na ceně za klik. Ve chvíli, kdy třeba u nějakého slova já nabízím jenom relativně nízkou cenu za klik, tak je logický, že ne vždycky prostě přebiju a předeběhnu všechny ty své konkurenty a zobrazím se. A to znamená, tam už se to dá hodně upravovat podle toho, jak moc je pro vás třeba to, který klíčový slovo, nebo ta, která se stává, ta kampaň důležitá. A pokud jakoby chcete něco z tohle napravit, nebo s tím nějak pracovat, tak existují na to rozdělení takový dva jednoduchý nástroje. Co se týče toho rozpočtu, tak vlastně, když kliknete na kampaň, která má omezený rozpočet, tak je tam taková ikonka, která vám zobrazí
zobrazí takovýhle čtvereček, vlastně, který se jmenuje Budget Idea, a tam nám v podstatě říkají, kolik, nebo to nám říká, jaký maximální rozpočet byste mohli nastavit, a když ho zvednete, tak kolik víc třeba impresí a kliků získáte. Podobně u těch impresí kvůli AdRanku, tak můžete využít nástroj, který se jmenuje Bid Simulator, a který je na klíčových slovech na sestavách. Ten vám v podstatě ukáže, co by se stalo, když byste zvýšili nebo snížili bid, kolik víc byste získali kliků, kolik víc byste získali impresí a jaký by byl váš rozpočet. Jo. Hodně často se mi v posledním roce stává, že ten první nástroj na ten doporučený rozpočet prostě nefunguje. Vím, že mám poddimenzovaný rozpočet, předchozí čísla mi to ukazují, že mám prostě každý den vyčerpané, dokonce třeba někdy i přes, a hlásí mi to tam, že mám poddimenzovaný rozpočet nebo vyčerpaný, ale prostě když si spustím ten nástroj, tak mi to ukáže, že rozpočet je v pořádku. Stává se vám to taky někomu tenhle ten problém? Je to klidně možný, pokud chcete mít neomezený rozpočet, tak prostě nastavte dostatečně vysoký a ušetříte si tím ty vrásky. A pokud to chcete mít nějaký způsob pod kontrolou a nedá tam třeba hned desetinásobek toho, tak to třeba můžete zvyšovat postupně. Samozřejmě jedna možnost je se podívat do tohohle Budget Idea. Druhá možnost je, že se podívám na svůj impression share a zjistím, že když mám impression share 50%, kvůli budžetu ztracený, tak prostě ten rozpočet dvojnásobně a mělo by to fungovat. Tak, tohle bylo celkem jednoduché, jestli k tomu nebudete mít žádné dotazy. Ale vede mě to k dalšímu tématu, a to je struktura kampaní, která je poměrně důležitá z hlediska efektivity práce s těma kampaněmi. Už jsem to zmiňoval u toho impression share, ale samozřejmě je to důležitý i z jiných hledisek. A v podstatě, pokud mám kampaň dobře strukturovanou a sestavit, tak mi to umožňuje, že s tím jsem schopný nějak dobře pracovat, jsem schopný to dobře vyhodnocovat. A já jsem si chtěl pro vás připravit ten takový návrh, podle jakých věcí si myslím, že ty kampaně by se měly strukturovat. Vy samozřejmě není to žádný dogma, ale může to být pro vás nějaká inspirace, nebo se to tím můžete řídit. Za prvý je dobré si kampaně strukturovat z hlediska toho, v podstatě kde a jaký reklamy se mi zobrazují. To, co teď nově hodně zobrazujeme, o čem hodně mluvíme, rozdělit, že úplně na začátku si můžu rozdělit kampaně podle zařízení, to znamená, je velký nástup mobilní reklamy. A to všem doporučujeme, alespoň ve vyhledávání, vlastně rozdělit reklamy, které jsou cílené na desktop, a potom reklamy, které jsou cílené na mobil. A ten důvod je samozřejmě ten, že čekám, že tyhle reklamy, nebo že ta inzerce se bude pro tyhle skupiny chovat jinak. Že na mobilu si lidé chovají jinak, reagují třeba na jiné inzeráty, potřebuje víc třeba na jiné stránky, mobilně optimalizované a podobně. Potom rozdělení desktop mobil, další rozdělení, které určitě znáte, které je důležitý, podobně důležitý je rozdělení vyhledávání, kontextová, nebo respektive reklamní síť, a potom dál v té reklamní síti si myslím, že je dobré ty kampaně strukturovat i podle typu cílení. Podle typu cílení, to znamená kontextové cílení, zájmové cílení, případně pokud chcete opravdu hodně pracovat s těma kampaněma do detailů, tak třeba i podle formátu, to znamená třeba textové reklamy, bannerové reklamy. Celý tohle jako poměrně složitý strukturování má za cíl ten, že já budu schopný vyhodnotit, řekněme, efektivitu a to, jak fungují, tak mi fungují různý segmenty té kampaně, u kterých očekávám, že opravdu pravděpodobně budou fungovat různě. A to je jakoby, jedna část matice, a druhá část matice je cíl, který já od té kampaně očekávám. Protože když mám, řekněme, nějakou zprávu v kampaň ve vyhledávání pro někoho kompletně, nebo dělám ji pro sebe, tak ne pro všechny ty části kampaně, ne pro všechny ty klíčové slova mám stejný cíl. Od některých klíčových slov očekávám, že mi budu prodávat, od některých klíčových slov to očekávám třeba méně, protože vím, že jsou obecní, že tolik neprodávají a spíš třeba potřebuji být na ně vidět a podobně.
na některé klíčové slova, jak jsem o tom mluvil předtím, chci být vždycky vidět, to znamená, chci jim taky zvlášť, abych zjistil, jaký mám impression share, nebo nechci, aby se mi nikdy vyčerpal rozpočet pro ty klíčové slova, mi vždycky běželi, to znamená, podle toho, co očekávám od té části kampaně, nebo od té části kampaně, tak je dobrý se to vlastně strukturovat, abych s ním mohl pracovat zvlášť. Samozřejmě další, zvlášť potom budu mít i slova, které nějakým způsobem konvertuju a chci se potom dívat na to, jaká je tam hodnota a ceny na konverzi. Tak, máte vy s tím nějakou zkušenost? Používáte to nějak? Jak strukturujete kampaně? V podstatě ta struktura těch kampaní na účtu je důležitá pro mě, a ne pro systém. Vždycky. A to znamená, to, co v jednom, když mám různý, řekněme, klíčový slova na různých místech v tom účtu, tak oni se ovlivňují stejně, jestli nezáleží na tom, jestli jsou spolu v jedné kampani nebo každý v jiné kampani. To znamená to, jak já si ty kampaně strukturu je hlavně kvůli mě, kvůli tomu, abych viděl čísla, jaký chci vidět, a abych s těma kampaněma se mi dobře pracoval. Takže je to extrémní případ, že tam je prostě katastroficky nastavená kampaň, kterou si klient nastavil sám prostě, když mu bude trochu, a teďka to předal agentuře a chce, aby nevyužívali dále jeho účet, a my tam nastavíme kvalitní kampaň, a on třeba záhadný důvod nechal uspět ještě běžet, tak když tam budu mít prostě jednu super kampaň, jednu tragickou, tak jestli to neovlivní jakoby negativně tu moji dobrou kampaň, protože tam běží ta špatná. Ovlivní, jo, ale to je to, co říkám. Z hlediska systému je jedno, jestli vy si vedle vyrobíte novou kampaň, která bude super, anebo si to přidáte do té staré kampaně. To je úplně, jako na tom v podstatě nezáleží. V podstatě se ptáte na to, jakým způsobem funguje score quality. A score quality by mělo fungovat tím způsobem, že vyhodnocuje kombinaci klíčové slovo, text inzerátu, cílová stránka, cílová URL. Na této kombinaci je vlastně score quality. A když já vemu klíčové slovo se stejným inzerátem a budu ho posouvat po účtě do různých kampaní, tak teoreticky by to nemělo nic změnit, co se týče score quality. Ale někde se mělo řešit, jak se rozdíl klíčový slova do systému. Právě kvůli tomu quality score. To jako nemůžu se tu strukturu udělat úplně jak chci, nemůžu naházet všechny klíčové slova do jedné sestavy a dát si tomu jeden obecný inzerát, to přece na tom určitě bude, když to rozdělím do sestavy. Určitě tam má vliv na relevanci klíčového slova inzerátu, což v podstatě je věc, do které jsem už nechtěl zabíhat, protože jsem si myslel, že to už není, že to je takový jako hodně základ, myslím si, že to všichni znáte. Ale v podstatě ano, ten důvod, proč chci mít rozdělený klíčový slova do více sestav, je hlavně ten, že chci u nich mít relevantní inzerát. Když budu mít relevantní inzerát, tak budu mít vyšší CTR a tím pádem budu mít lepší kvalitu, budu mít nižší cenu za klik, budu mít nižší cenu za konverzi a podobně. Ale kdybych měl všude stejný CTR, tak pak je jedno, jestli to budu mít v jedné sestavě nebo ve více sestavách z hlediska skóre kvality. Okay? Já se chci zeptat vlastně, jestli se vyplatí třeba inzerovat na brand, protože ten většinou jako funguje úplně nejlíp. Jestli jako když je tam jsou CTR vysoké, míry konverze vysoké, všechno vysoké, jestli teda jako se vyplatí inzerovat na brand, jestli mi zvyší tu kvalitu toho účtu, aby se mi to vyplatilo v tomto poměru cena výkon. Že když já jsem třeba ve vyhledávání první, mám své papetečko na brand, takže to znamená, že je tam vlastně inzerát, na který lidi klikají, ale když tam nebude, tak stejně kliknou na mě. Čili já platím nějakou malou částku za konverzi, ale prostě chci vidět, jestli se mi to vyplatí v rámci toho kvality účtu. Zeptám se ostatních, kdo z vás inzeruje, nebo když to děláte pro nějaké vaše klienty, tak jestli vaši klienti, ale řeknu, aby se to dalo použít, tak kdo z vás inzeruje na vlastní brand? Tak asi se to vyplatí. Nebo jsme žijí stejně nevím.
Nejsem schopný odhadnout, jestli z hlediska toho skóre kvality, jak moc velký vliv má třeba jedno nebo pár klíčových slov, které dobře fungují na celý ten účet a na všechny ty ostatní. Ale každopádně je to zajímavý téma, akorát jsem si ho přímo nepřipravil teďko pro tenhle ten workshop. Skore kvality, jako jste to definoval, tak na úrovni kampaně nie je uchovávaná vlastně žiadna história skore kvality, hej? Na úrovni těch kombinací slov. Tak, a celého chyba, účtu. Tak by to mělo fungovat. A celého účtu. Ano. Ještě zeptám se, plánujete třeba u těch úplně pro potřeby těch největších účtů a pro nějaký lepší reporting třeba agregovaný, když tam budou představte z účtu, kde jsou třeba desítky, stovky kampaní, desítky tisíc ad groups a plánujete třeba udělat nějakou další level v rámci toho accountu pro nějaký agregaci kampaní nebo nějaký takový lepší reporting? Plánuje si se ad groups? Přesně tomu nerozumím, ale ani už jsem taky nevím. Pardon? Klientský centrum tam... To je, když je několik různých accountů, pro každý na stole, kde zvlášť fakturace a tak dále, ale když jsem pak jeden internet, mám prostě desítky kampaní, kterých se ještě třeba dělím podle nějakého zaměření a tak dále, a chci si na to udělat nějakou agregaci, tak bych si to musel dělat Excelu manuálně, nějakým a konsolidu, tak mám to umočit. Takže když vlastně ty zase dát, jestli se něco taky neplánuje. Je to, myslím si, že to jestli třeba já vám dobře rozumím, tak si myslím, že třeba jedna věc, která se dá dělat přímo v rozdání AdWords, je vlastně segmentace. Protože jsou tam jenom nějaký daný segmenty, to znamená třeba, jestli se ta reklama zobrazila na top nebo po straně, jaký to bylo síti, jaký to byl typ inzerátu, případně jaká to byla skoda klíčového slova. To znamená, můžu si ty data AdWords segmentovat tímhle způsobem, ale samozřejmě je to vždycky omezený a pokud potřebuji něco speciálního si udělat sám, tak to musím dělat v Excelu. A kromě té segmentace, která tam je, tak nevím o ničem, že by se připravoval. Případně si naprogramovat nějakou dobrou apinu. Nebo tak. Takže třeba jako, když jsme použili nástroj z Google Analytics, tak ten vlastně ty data o ty kampaní, když bych tak jako tak, když třeba Google se jiný analytický nástroje, tak tam ty data se podle těch rekolací toho vyvíváře se dá vlastně klasifikovat, jestli ten inzerát přišel z Prahy, Prahy 6, nebo jestli přišel prostě z kampaní na tenhle typ landing page a tak dále. Já si myslím, že by to asi ani nebylo dobrý pro ten samotný nástroj, protože by to hodně komplikovalo celý to rozhraní, který už teď je rozkomplikovaný. A myslím si, že jako, jak říkáte, pokud je možný ty reporty dělat v Google Analytics, tak to je super. V těch jiných nástrojích. Dobře. Nevím, bohužel nevím, co bych k tomu nějaký žádný další insight, informace k tomu nemám. Tak jo, tak pojedu dál, máme času. Nejdu z kontrolu, abych nepřijal nějaký výrazy. Tak, teď mám tady téma, který jsem zmínil v té úvodní přednášce. Týká se to top pozic. Mluvil jsem o tom, jak moc konverzí, případně i kliků, chodí z top pozic. Dělal jsem tady vám pro ukázku takový report, to znamená, to jsou přesně ty segmenty. Existuje v AdWords segment, který mi potom ukáže v tom reportu, třeba u konkrétní kampaně, zase sestaveného klíčového slova, kolik kliků, impresí, konverzí, jaký tam byl CTR a podobně bylo na top pozicích a na těch ostatních pozicích. A když se na to podíváte, tak vidíte, že i když často na těch ostatních pozicích je třeba větší počet impresí, tak kvůli tomu, jak výrazně je tam nižší CTR, tak ten počet kliků je minimální oproti top pozicím a potom logicky samozřejmě všechno další, jako třeba konverze a podobně, jsou mnohem výraznější z těch top pozic.
se zeptám, dělal jste si už někdo takový report v vašich účtech? Tak začínáme se dostávat k zajímavějším tématům. Už ne všichni. A teď ale samozřejmě je otázka, když tohle zjistím a dělám si tenhle report ve svém účtu, tak co mám dělat? Mám jako prostě zvýšit bidy na všech klíčových slovech nebo ve všech kampaních, pak jako zase se mi zvedne cena za konverzi, možná mi to nebude vydělávat. Navíc, pokud tohle udělají všichni, tak stejně se všichni na tyto pozice nedostaneme. To znamená, tohle je to hodně, pro mě to byl hodně takový jako zajímavý moment, když jsem zjistil, jak velký je v tom rozdíl. A od té doby jsme o tom přemýšleli, co by měla být ta akce, jak na to zareagovat, co s tím vyrobit. Mm-hmm. Tam byly dvě věty a mě to nedávalo smysl. On to má to pivo asi. A to byly vyšší, ne nižší. A jo, pardon, tak to mám špatně, jo. Ano. CTR na to pozicích je vyšší, samozřejmě. Na ostatních pozicích je více impresí, ale neprostáváči na kliku je 100 pozic. Zvláštní, že tam sice máte, že to jsou ty vedlejší pozice, ale přitom je tam průměrná pozice pořád 1,7. Jo, Google Search Other, ale přitom je tam průměrná pozice 1,7. Nemusí být. Jako to pozice jsou ty pozice, které jsou nahoře? První tři. Ne. No, nemusí být první. To pozice jsou pozice, které jsou nad výsledkem vyhledávání. A ostatní pozice jsou buď to po straně nebo dole. To znamená, v případě, že se nezobrazují žádné reklamy na to pozici, tak můžu mít třeba i třeba pozici jedna, ale přesto jsem na ostatních pozicích. To znamená, na těchto pozicích samozřejmě se zobrazí jenom nejkvalitnější inzeráty. A myslím si, že kdyby to bylo z nějakého reálnějšího účtu, tak by ty čísla byly možná vypadaly jinak, ale já jsem samozřejmě hledal nějaký účet, kdyby nikomu nevadilo, že tady budu ukazovat ty data a podobně. Takže se prosím tolik jako těma číslama neříďte nebo nezkoumejte, ale určitě, když se podíváte do svých kampaní a do svých účtů, tak zjistíte, že ten rozdíl mezi těma top pozicemi a ostatními pozicemi je tam přesně takový. A teďko, jakým způsobem na tohleto zareagovat? Myslím si, že první krok by mělo být rozmyslet si, který klíčové slova jsou pro mě nejdůležitější. A můžou to být, jak už jsem říkal, za první klíčové slova, které se hodně stahují ke mně, to znamená třeba můj brand a podobně. A potom to můžou být klíčové slova, které jsou hodně důležité pro ten obor nebo pro ty služby, které já poskytuju. A chci, aby prostě ty uživatelé, když obecně jenom hledají a chtějí zjišťovat, kdo tohleto poskytuje, kdo tohleto nabízí, tak aby mě viděli a aby o mě viděli. A potom samozřejmě hodně důležitý klíčový slova jsou ty, ze kterých mi třeba chodí konverze a kterými dobře konverzně fungují. A i u těchto klíčových slov zjistíte, že pořád třeba tam máte 50% podíl zobrazení na těch ostatních pozicích a 50%, jak se zobrazujete na těch pozicích, a že tam teda je nějaký prostor pro zlepšení. Tak to jsou ty z hlediska, jaký klíčový slova. Potom je ještě dobrý, aby ty klíčové slova měly dobrou kvalitu, protože pokud by měly nízkou kvalitu, tak vy byste sice na ně věrovali, ale stále vás to zbytečně hodně peněz a možná by se vám stejně nepodařilo na tyto pozice dostat, protože když ten systém vyhodnotí to slovo, jako že má nízkou kvalitu, tak ho tam třeba nezobrazí. A pak samozřejmě se musím podívat, jestli tam mám nějaký podíl těch zobrazení na to po ostatních pozicích. Když si identifikuju tyhle klíčové slova, tak můžu otestovat, co by se stalo, kdybych zvýšil bit třeba o 50% nebo 100%. Pravděpodobně vím, že budu mít víc impresí, pravděpodobně vím, že budu mít víc kliků, nevím, co se stane s cenou za konverzi, jestli se zvedne o 50% nebo jenom o 10% nebo třeba ještě o víc. Znamená, je dobrý vlastně tyhle slova si otestovat. Pro testování máme v AdWords který nástroj, který se jmenuje AdWords experimenty. Znamená, já si můžu tyhle klíčové slova vybrat, případně si je dát do zvláštní sestavy nebo kampaně a v té sestavě si nastavit experiment, který udělá to, že třeba v 50% případů bude nechá tu nabídku za klik, tu cenu za klik v původní výši, v 50% případů tu cenu za klik nebo tu nabídku ceny za klik zvýší. A potom já v rozhraní vidím vlastně srovnání
jakým způsobem ta reklama fungovala, když s tou nižší nabídkou, a jakým způsobem fungovala ta reklama s vyšší nabídkou. Mluvám se, že mě nenapadlo udělat tady screenshot z toho, jak vypadají experimenty, když vlastně si uvědomu, že o experimentech jsme mluvili na loňském summitu, takže vy, když jste tam byli, tak to možná znáte. Znáte AdWords experimenty? Už jste je někdy použili? Jo? Takže tohle určitě si myslím, že je věc, kvůli který se zase vyplatí ty experimenty použít. A potom, když zjistím, jakým způsobem to fungovalo, dostanu do ruky nějaké čísla, tak podle toho můžu zase dál nastavit svoji strategii, buď to ten byt zvýšit, anebo zjistím, že když zvýším byt, takže vlastně mi to nic dobrýho nepřinese, že třeba jenom by se mi zvedla cena za konverzi, zase to vrátím zpátky. Tak. Nějaký dotaz k tomu? Ještě? Nějaká zkušenost? Už to někdo z vás zkoušel? Dobře. A zkusíte to někdo? Přesvědčil jsem. Jednou jsem přesvědčil. Výborně. V podstatě, tak jak jsem to vymýšlel, o čem všem bych chtěl mluvit, tak jsem přišel o tom, že se podíváme do kampaní, jak nám fungujou, jaký mají potenciál a potom, jak vlastně třeba ten potenciál bychom mohli zvýšit, jak ho využít naplno. A rozšíření reklamy je jedna z věcí, která hodně pomáhá využití potenciálu ve vyhledávání. Za prvé z toho důvodu, že dělá tu reklamu relevantnější, nějakým způsobem pro uživatele, pro lidi, kteří hledají, a to znamená, zvyšuje se tam pravděpodobnost, že ty lidi na to kliknou a že budou spokojení. Za druhý i proto, že v podstatě a čistě tak jako z technického hlediska, možná psychologického, tím, že máme v reklamě rozšíření, tak se i nějakým způsobem zvětšuje prostor, který zabíráme a říkáme těm uživatelům víc informací. A tudíž, a to je to, co ukazovala i Honza v té úvodní prezentaci, že když máme v reklamě nějaké rozšíření, tak se většinou o nezanedbatelný kus zvyhne CTA ty naší reklamy, což samozřejmě je věc, kterou všichni vítáme. Myslím si, že asi většina z vás ty rozšíření znáte. Asi protože máme trochu méně času, tak se udělám takový malý průzkum. Kdo znáte dobře rozšíření o sitelinky neboli odkazy na podstránkách? Všichni, nebudu procházet, rozšíření o lokalitu. Výborně. Rozšíření o volání. Tady mám rychlej dotaz. Ano. Pouze to je normálně na webu, nebo to je jenom z mobilních? Je to jenom ve chvíli, kdy se ta reklama zobrazí na mobilu. A mám dvě možnosti, když to rozšíření o to volání mám v reklamě. Jedna možnost je, že tam ponechám i odkaz na web, i jakoby ten odkaz na to telefonní číslo, to znamená, že ten člověk na to klikne na volá. A nebo můžu vypnout úplně odkaz na web, to znamená, pokud ten uživatel klikne na tu reklamu, tak vždycky to vyvolá jenom volání. Tak, rozšíření o sociální sítě, to si myslím, že je relativně novinka. On za to už možná trochu nakousl v té první přednášce. To rozšíření umožňuje v podstatě sdílet v rámci té reklamy zobrazí to, jak moc jste populární, jak moc jste navštěvovaný v rámci Google+. No a pokud máte Google+ stránku, máte tam nějaký počet lidí, kteří vám dali plus jedna, kteří si vás přidali do kruhu, ale hlavně kteří dali plus jedna, tak potom ta informace se lidem zobrazí, se zobrazí v inzerátu a já jsem si uvědomil, že vlastně jsem udělal screenshoty. Jo. Je to tady? Jo. Čili v podstatě já když hledám, tak potom vidím počet lidí, kteří dali plus jedna té stránce, případně pokud je to někdo, koho znám mezi mých kruhů, tak dokonce třeba vidím i konkrétní jméno nebo i jeho fotku. Vidíte, že ta velikost té reklamy se o to zvětšila. Ta implementace je maličko složitější v tom, že jakoby vy musíte ověřit, že jste majitelem jak té Google+ stránky, tak té webové stránky, na které se cílí v kampani. A to se dělá právě tím, že vlastně v tom Google+ profilu si vygenerujete
kus kódu, takový tag, který se potom vloží kamkoliv do toho webu. A ve chvíli, kdy se tam vloží, tak Google jakoby to najde a tím pádem uvěří to, že tato stránka patří k téhle Google stránce. A pak už máte možnost si tam normálně přidat rozšíření do kampaně, sociální rozšíření do kampaně, který vám bude takhle fungovat. Vedle už tleskali, takže jako zřejmě už je čas. Rozšíření o produkci myslím, že asi většina z vás nezná. Je to z toho důvodu, že je to zatím rozšíření, které v České republice není dostupné. Ale protože jsem chtěl ukázat i něco, co neznáte, tak jsem si řekl, že ho použiju. A funguje to tak, že pokud jste zaregistrovaný ve službě Google Nákupy, tak si potom můžete v reklamě použít tohle rozšíření, které udá, že když vyhodnotí, že v těch svých datech pro Google Nákupy máte nějaký relevantní produkt, který se vztahuje k tomu, co ten člověk zrovna v tu chvíli hledá, tak vlastně zobrazí tu vaši nabídku, u reklamy zobrazí tu vaši nabídku z těch Google Nákupů, která se vás týká. Což je samozřejmě hodně zajímavý, pokud hledám nějaký produkt, tak vidím nejenom reklamu to internet, ale vidím i jaký konkrétní třeba nabízí produkty rovnou a za jakou cenu, což je určitě zajímavý. A rovnou můžu kliknout na tu reklamu. Je to něco, co nefunguje bohužel v České republice, ale funguje to třeba ve Spojených státech, v Německu, ve Francii tuším. Takže kdybyste třeba cílili na některou z těchto zemí, tak to můžete využít a věřím, že to jednou bude i u nás. S AdWords se to potom propojuje normálně jako rozšíření. Jo, ale tím, že prostě v České republice to není dostupný, tak vy to ve svém účtu nevidíte. A výstup Analytics? Výstup Analytics, výstup Analytics vidíte v tom případě, pokud si ty cílové stránky, které dáváte do těch Google Nákupů, otagujete. Nějaké... Nevíš, v jakém horizontu, když mám čekat včera. Já jsem se chtěl zeptat na to samé. To bohužel vůbec nevím. Vy to totiž ukazujete tento screenshot asi 2 roky. A já se na to tak strašně těším. Já si myslím, 2 roky ne. Já půl roku už to testujeme s kolegou a pořád nic. Bohužel no, v České republice zatím ne, ale opravdu těch zemí, kde to je, myslím, že je to stejně asi... zrušíte a uděláte to úplně jinak, než to nebo 6. Bude aktuální, podle mě. Můžu k tomu ještě, takže to nefunguje jako na českou IP adresu, nebo to nefunguje na Google.cz, jak je to tam limitované? Nefunguje to pro inzerenta, který cílí na Českou republiku. Jo, ale že jo, no, tak. Takže když založím účet pro amerického klienta a budu cílit na Ameriku, tak to mít. Založíte účet pro amerického klienta a ten americký klient bude mít Google Nákupy v Americe, tak to tam můžete mít. Pravděpodobně to tam nebudete mít automaticky, protože ten inzerent není jako... není v Americe, ale teoreticky se to tam dá.